fucked and drank all night, acted all alright, had no need to fight, tonight, tonight. Fucked and drank all night, acted all alright, had no need to fight, tonight, tonight. Jednoho borce už v kleci máme, pojďme přivítat pro změnu borce v červeném rohu, kterým je Matej Stehnáč! No a před námi klasická představovačka obou borců v rohu modrém, Samuel Fox Liška, trénuje pod lavičkou Saiken Michalovce, 24 let, 180 cm, 81 kg, bilance 30 zápasů v kickboxu, v MMA 2 vítězné, 6 proher, trenérem je Peter Lukáč a je zároveň taky čtyřnásobný amatérský mistr Slovenska, roh modrý Samuel Fox Liška. Jeho oponentem v rohu červeném, Matej Stehnáč, trénuje pod lavičkou East Gym Košice, 28 let, 193 cm, 81 kg, celkem má na svém kontě 22 zápasů, 18 vítězství, 4 prohry, čtyřnásobný amatérský majster v kickboxe, roh červený, Matej Stehnáč. Zkušeným refrém přímo v kleci bude tentokrát Matěj Kurač. První kolo. Thank you.
Coach is out. Thank you.
Coach is out. Třetí, poslední kolo. Ma che cazzo, ma che cazzo! Ma che cazzo, ma che cazzo! Ma che cazzo, ma che cazzo!
Poprosím oba dva borce do středu klece. Nebo do středu ringu, jak kdo chcete. Dámy a pánové, přátelé, verdiktem sudích na body v zápase K1 do 81 kg vypsaného na 3x3 minuty. 3-0 se vítězem stává roh červený Matěj Sténáč. Ale potlesk taky pro Samuela Foxe Lišku. Tak, Matěj, na slovíčko. Čtyřnásobný amatérský majster Slovenska proti čtyřnásobnému amatérskému majstrovi Slovenska. Dá se ještě něco vymyslet? Super, děkuju za odpověď. Samozřejmě ještě klobouk dolů pro tvého protivníka, protože od prvního kola, to jsi asi všiml, měl chycený koleno, ale dobouchal to do konce. Šel jsi mu po té noze, nebo jaká byla taktika? No samozřejmě, taktika byla urobiť technický zápas, čo si myslím, že sa mi aj podarilo. Boli tam aj nejaké prestrelky. Očka, hlava zmaľovaná, takže tak to má byť. Dúfam, že ste sa bavili. No a samozrejme, vďaka patrí Jurajovi, celému East Pro Fight. Veľká vďaka patrí nášmu klubu, mojej priateľke, Aďovi, rodine, kamarátom, neviem, kde sú. Sú tu niekde. Aj tam, všade. Krása. Užívajte si večer. Majte sa krásne. Ďakujem. Hezký večer a gratulácie.